když se koukáte. Ano, když mám hlad, tak čekám. Tak co, vyspaná dneska? To vypadá dobře, ne? If I'm honest, I don't know what I'm doing. I'm just wandering the ruins, looking for a place to start. If I'm honest, I don't know who I am. All I see is a man who's waiting for a wake-up call. This heart that doesn't have a song to sing, and sing it to me. Keep singing.
Uy. Už jsme úplně na konci, že? Co? Už jsme na konci. Už to dál prostě nejde. To je pecka. Teď se jí dolů ještě. No.